Zdravím všechny diváky kanálu Krátce ze zoo. V dnešní virtuální prohlídce se podíváme za dalšími zvířaty, kterým zima nevadí. Naopak, někteří z nich si v ní přímo libují. Jako například zvíře obývající hned první výběh, na který narazíte po vstupu do zoo. Jsou jimi pandy červené a pro zajímavost zmíním, že výběh, který obývají, byl vůbec první expozicí zoo a původně ji obývala vočice jménem Lota. Pandy se zde zabydlely až později a momentálně můžeme ve výběhu pozorovat pár. Mladou samičku Regicu, která k nám přišla ze záhřebské zoo a dle slov chovatelů je velmi zvídavá a hravá, což ostatně sami vidíme. A pak také samce Pata, který se narodil v zoo v Ústí nad Labem a pochází z dvojčat. Jeho sourozencem byl sameček Mat. Pat má momentálně hodně práce se značkováním svého území. Domovem pand červených jsou horské lesy a bambusové houštiny v Číně, Indii, Bhútánu a Barmě. Vyskytují se v nadmořských výškách až do 4800 metrů nad mořem. Chladno a zima jim tedy vůbec nevadí a naopak jsou v takovém počasí u nás zóny aktivnější. Hustá srst je ochrání před mrazem a mají dokonce osrstěné i spodky tla, aby se mohli pohybovat po sněhu bez větších ztrát tepla. Panda červená je řazená jako ohrožený druh. Pandy jsou totiž loveny pro maso i kožešinu, která je v čínském Yurenu symbolem šťastného manželství a šíjí se z ní novomanželské čapky. Větší hrozbou už je jen úbytek přirozeného prostředí. Kácení lesů způsobuje rozpad areálu na malá, vzájemně izolovaná prostředí a jedinci tak obtížně nalézají nepříbuzné partnery k rozmnožení. Kvůli své potravní specializaci na bambus a podobnému způsobu života byla dříve panda červená řazena do příbuznosti s pandou velkou. Ve skutečnosti je však panda velká zástupcem medvědovitý šelem a panda červená je jediným zástupcem své vlastní čeledi, která patří do nadřádu šelm zvaných musteloidea a proto je panda červená více příbuzná s kunkovitým, lasicovitým nebo medvídkovitým šelmám. Stejně jako panda velká má zvláštní palec, což není pravý prst, ale výrůstek zápěstní kosti, za jehož pomocí si panda dlahou přitáhne větev bambusu a okusuje listy. Do jídelníčku pandy červené patří i ptačí vejce a menší živočichové. Nepohrdne ani sladkými plody či kořínky a živí se dokonce i lišejníky. Za potravou se vydává za souvraku a v noci. I proto nejsou pandy přes den moc aktivní a spatřit je můžeme spíše ráno a v podvečer. Další šelmu, která si v mrazové počasí přímo užívá, není nikdo jiný než medvěd lední. Ty chová zoo Praha od roku 1932 a zaznamenala několik významných chovatelských úspěchů. V roce 1942 se zde podařil vůbec první umělý odchov ledního medvěda na světě a do roku 2020 bylo u nás úspěšně odchováno 7 mláďat. V současné době se naši medvědi Berta a Tom mohou těšit na nový moderní pavilon, jehož stavbu plánujeme v chladnější části zoo. Přírodě jsou jejich domovem sněhové a ledové pláně kolem severního polárního kruhu v Evropě, Asii i Severní Americe. V životu v drsných podmínkách je medvěd lední perfektně přizpůsoben. Proti chladu ho chrání vrstva tuku a hustá srst, která však není bílá, jak se na první pohled může zdát. Srst ledních medvědů je ve skutečnosti průhledná, a to proto, aby neodrážela sluneční záření a teplo se tak dostalo až ke kůži, kterou mají naopak černou a také ji dokáže pohltit.
Černou barvu kůže můžeme dobře pozorovat například na hlavě a čenichu, který je neocrstěný. Medvěd lední je ze všech medvědů nejmasožravější. Živí se převážně tučným masem tuleňů a ryb. Na tuleně často číhá u jejich dýchacích otvorů v ledu, či se k ním připlíží, když odpočívají na křep. Na polárních pláních lední medvěd příliš rostlinné stravy nenajde, ale jeho jižněji žijící příbuzní se často pochutnávají na nejrůznějších plodech, kořínkách, listích, či dokonce spásají trávu. Největším ohrožením pro medvědy lední je změna klimatu a s ní oteplování polárních krajin. Ostávání trvale zamrzlého ledového pokryvu moře pro medvědy znamená úbytek přirozeného prostředí a možnosti schánit potravu. Medvědy pak trpí hlady, stahují se k městům či ropným stanicím, kde se živí nebezpečnými odpadky či přicházejí do kontaktu s lidmi, což může vyústit v nebezpečné situace často končící smrtí zvířete. Navíc může změna klimatu ovlivnit i reprodukční cyklus samic. Vyrodí běžně 2 až 3 mláďata velikosti morčete, budou pěti vyhrabané mesínu, kde je teplo a mláďata díky tučnému mateřskému mléku rychle rostou. Od ledních medvědů ještě vyrazíme do kopce na pláně, kde se podíváme, jak se na zimu připravují někteří z kopytníků. Video prohlídku věnující se koním Převalského jste již možná viděli a kdo ne, má možnost si zde na kanálu Krátce ze zoo pustit. Podíváme se proto jen na to, jak se naši koně proměňují v průběhu roku. Můžeme si všimnout, že jim narůstá krásná zimní srst. Koně Převalského obývají drsné prostředí asijských stepí, polopouští a pouští. V létě je zdejší krajina horká a suchá a teploty zde šplhají až ke 40 stupňům Celsia. V zimě pak naopak teploty klesají až k minus 40. Hustá srst je proto nezbytná k ochraně před mrazem. Na posledním snímku jsme mohli krom koní Převalského vidět také volně žijící velbloudy dvouhrbé. Divocí velbloudi dvouhrbí jsou velmi vzácní, přežívají pouze v poušti Gobi a je jich zde asi 1000. Stejně jako koně, i velbloudi musí být schopni odolávat krutým podmínkám a pak jim na zimu narůstá hustá srst, která je chrání před mrazem. V Zoo Praha chováme domácí formu velblouda dvouhrbého, i naši velbloudi jsou však na zimu připraveni a oproti létu jsou o dost hnědější. Jeden z nich se k nám přichází podívat blíže a tak uvidíme, jak krásně osrstěný. To bylo z dnešní mrazivé prohlídky po Zoo Praha vše. I velbloud se jde věnovat svým velbloudním povinnostem a tak s vámi loučím i já a těším se na slyšenou u nějakého dalšího videa.